čus. Ale děkuju. Ano, bando, nemožné se stalo opět skutečností a po dvou měsících sem Stejček opět přijíždí se svojí diskotékou. Teda koukáním na fyziho. Myslím, jsme se napsali, Clash teda sice nebude, i když jsem v tvrdý přípravě. Každopádně řekl jsem si, že bychom se dneska opět mohli podívat na jedno z jeho nových videí. Protože kámo, mega mě zaujalo, strávili jsme noc ve škole. Špatný nápad. Takže mi chci říct, že on se buď to za A vloupal do školy, kde se rozhodl, že stráví noc, nebo si na noc pronajmul celou školu? A tady třeba fanouškovi user pomlčka QV1R8KX3R, jiný lepší jména si byly zabraný, přece nemůžu dělat to, že bych ho o to ochudil. Takže se na to, dámy a pánové, teďka půjdeme podívat. Každopádně, hele, několik měsíců jsem to nedělal, asi jsem trošku vyšel ze cviku, tak někdyž tak omluvte. Každopádně nevím, kdo by dobrovolně chodil do školy, navíc ještě přes noc, ale třeba já, když jsem byl mladý, tak jsem tohle to chtěl hrozně udělat. Někde se zašít a pak tam přespat. A věřím, že někdo z vás to udělal. Strávili jsme noc ve škole, kde jsme našli záhadnou zlatou skřínku. Takže pokud tě zajímá, jestli jsme ji otevřeli a... Co to bylo za hack, kámo? Takový ty filmařský hacky. Chtěli nás přitom hlídači, tak sleduj až do konce. Tak lidi, jak si můžete všimnout, už se nacházíme u školy, přesně za školou, protože tady by měly být otevřený dveře, jdeme to zkusit? Jo! Měl jsem svého komplice, kámo, který tam už půl roku předtím šel pracovat jako noční hlídač, aby si získal důvěru a potom vám takhle na tady nějaká otevře dveře. To bude nějaká speciální škola, tam bude nějaký trezor. Takhle nadšenej bych každopádně nebyl. Cože? Utíkejte! No výborně! Hlavně bychom si tu měli rozsvítit! A pořádně to... Jo, to je úplně to nejlepší, když se snažíš někam vloupat a bej tam na tajňáka, aby všude rozsvítil a nikdo o tobě neví, že jo? Tady proskoumat! Jo, to je super nápad, pojďme se podívat do nějakých tříd! Jo! Lidi, musím říct, že je hrozně zvláštní být takhle pozdě večer ve škole. Upřímně, ještě víc divný je, že jsme tady úplně sami. To je divný, že jste sami v noci ve škole? Jako, já už jsem ve škole dlouho nebyl, ale co se tam sakra teďka děje? Schválně, napište dolů do komentářů, jestli jste někdy už nocovali ve škole. A já si myslím, že bychom se měli vydat někam dál. Někde Kámo, musí se vloupat do ředitelny. Tam musíš černout testy ke čtvrtletkám a pak to prodávat studentům, ne, ty vole. Business. Zvíceno a někde zasnuto, tak pojďme prohledat nějakou zhaslou třídu. Sledujte, co se tady mluví, no takovýhle bude, tak to nepořádně rozjet. Co to fakt, kámo, co to dělá? Hoši, tak to je přesně ten týpek, který ho prostě nechcete ve svý partě, když se někam vloupáváte. Tohle je ekvivalent hobita, který v Pánovi prstenů jedničce schodil tu mrtvolu do té šachty a pak na vás kvůli tomu zautočili skřeti. Abych tam šel teda dělat jiný věci, ale se někomu líbí točit se na židli. Určitě! A možná se mi sloho natočil! Dá se bavit i bez alkoholu. Tak tady spadly židle, musíme jít asi někam jinam. Ale už dost těch blbostí, musíme to začít brát trošku vážněji. Mám totiž tady takhle připravený tento kabel, který musím někde napojit a dostat se na kamerový systém celý školy. Takže Víťo, přestaň si hrát, co? Ale umí, já tady stavím kocůrka Boríska. A teď kámo, kdybyste si opravdu představili, že oni by byli nějaký skuteční lupiči, tohle to všechno by bylo na těch kamerových záznamech a teď by tam přijeli policajti a začali to vyšetřovat. A tam se borci točí na židli, staví si tam Lego, mlátí tam do bubínku. Ježíš, já bych chtěl být ten vyšetřovatel. No Víťo, máš moc pěknýho Boriska, už musíme jít dál, pojď. Ona ještě jak malé, pojďte. Tak jo lidi, a jelikož už jsme dolní patro skoro celý proskoumali, tak se vydáme nahoru, jsem zvědavý, co tady bude za místnosti. Doufám, že najdem nějakou úplně super místnost. Tak jako mám takový typ, že tam budou buď to kabinety nebo třídy. Jdeme třeba tamhle. Lidi, trošku přemýšlím, co bych tady chtěl vlastně proskoumat nejvíc. No, napadá mě školní jídelna, protože momentálně už mám trošku hlad a... Kámo, jestli máš hlad, tak nechoď do školní jídelny. To tě těch x let nic nenaučilo. Jinak by the way mám otázku, jaká to je škola, protože věřím, že někdo z vás to určitě pozná, že to je jeho škola. Měli bychom hlavně připojit kamery, abychom měli jistotu, že se tady s námi nenachází někdo další. Ale říkám si schválně, napište tu do komentářů, do jaký místnosti byste se vydali vy, pokud byste byli takhle ve škole v noci jako my. Asi do kabinetu mýho fyzikáře, protože věřím, že by tam byly fotky nějakých mých spolužeček. Tak jo lidi, nacházíme se v téhle počítačové místnosti, kde jsou tyhle napušený počítače. A s Víťou a Renkou si zapneme nějaký robot, takže si nadejte sluchátka a Víťo, proč si hraješ? Tenhle počítač nefunguje, já to tady vedle, ten snad bude
Nabušený školní noťasy od Aceru. Když si vzpomenu, co my jsme měli ve škole za počítače, tam si sotva rozjel internet. Tak dejte mi ještě chviličku, už to budu mít. Gumi, jsi jednička, doufám, že to zvládneš. Jo, už to bude, počkej. Tak, a máme to hra. Ježiš, to je skvělý tohleto. Já jsem naboral celý kamerový systém v této škole. Máme oči úplně všude a my se jdem třeba podívat do velký tělocvičny. Halo, tady jsou šatny, kvačina. Ne, Humi, žádná svačina, měl jsi zjít vlastní. Tak jo lidi, nacházíme se ve velký tělocvičně a je to tady tak velký, že nedohlídu na pár metrů, tak se tady radši půjdem rozsvítit. Ano! Oh! Jo, teď jste nenápadný ještě víc. Každopádně jo, tělocvičná byla jedna z místností, kam jsem se chtěl já podívat jako třeba v noci, kdybych přespával ve škole. I když na to teďka teda nevypadám. Buď co? Pořádně sakra! No teda tady je to fakt velký! Pozor, kluci! Mně fakt jde o pointu tohleto videa, kdy se domlouvali třeba s tou školou. Jestli jim opravdu řekli, hele, můžeme si to tady pronajmout a připravíte nám do tělocvičně takhle jako přeskok přes kozu třeba. A hlavně, co pak třeba říkal ředitel, když tohleto video uviděl, jakože, tak ty vole, už to nikdy youtuberům nepronajmem. Mezi tím, co jsme tady všichni blbnuli, tak jsem si všiml jedný divný věci. Pojďte se na to podívat, je to tenhle ten zlatý trezor, který na sobě má tyhle ty čtyři symboly. Je to jabko, flaška, židle a nějaký hasičák. Zlatý skříňky. My jsme ve škole měli jenom háčky. V skříňkách, to jsme si mohli nechat jenom zdát, ty měli na gimplu. A podle tohohle zámku, který je čtyřmístnej, to vypadá, že tyhle ty věci by měly být tady někde schovaný a měly by na sobě mít nějaký číslo. A až je najdem, tak odemkneme tenhle ten zámek a můžeme se dostat dovnitř. Slyšíte to, co to je? What the fuck? A furt máš stejný čas 19.37, to se nezměnilo. No tak to bychom se měli jít schovat, a netko zasni světla! Tak? Jo, a jdeme se schovat! Pojďte! Tak už jsme tady pěkně. Už je to zase stará dobrá schovávaná, ty vole. Před sekuriťákama. Já přemýšlím, jestli naši školy měli někdy nějaký noční hlídače. Podle mě tam vždycky bydlel jenom vyzrelej školník. Udělali jsme si tady takový zázemíčko, no a není tady fyzi a vítě, protože jsme je vyslali hledat ty věci a já tady jsme... Takže určitě nejsou teďka převlečený za ty sekuriťáky, že? Jdu kamerový systém, mám tady vysílačku, kluci mají druhou a my jim budeme říkat, kde se sekuriťáci zrovna nacházejí. Zatím je vzduch čistý, protože jdou směrem sem, takže my se musíme stišit a já ještě musím informovat kluky, že kluci... Hlavně byste měli zasnout, protože za to velkou žíněnko vůbec nebude vidět, že se někdo skovává. Vzduch čistý, je tady. Tak lidi, momentálně vyklazíme z tělocvičně a jo, musíme dát fakt pozor a hlavně potichu. Zvládnout, musíš říct, co se v tom nachází. Přesně tak. A hlavně, vy nás informujte. Kluci, sekuritáci jsou u skříněk a jdou směrem do malý tělocvičně, takže pozor. Tady je světlo, ale vypadá to, že tady nikdo není. Kluci, pak... Jak řve do ty vysílačky, ty vole. Tak a bacha, do ty tří, nejste, rychle, pryč. Bacha, teď jdou nahoru. Ty taky to, když se snažíš být co nejvíc potichu, vole, plíží se tam ve stealth modu a jediný, kdo ti furt zve do té vysílačky, je Humi. Jdou nahoru. Ach jo, tady nikde nic nevidím, Víďo. Víďo, mám ho, mám zlatý hasičák, koukej. Co opravdu jsou tady, čtyřka. Jo, kluci, máme zlatý hasičák, číslo 4. Kluci, skvělá práce, takže... Mě fakt zajímá, co je v tom trezoru. Víte, co si myslím, že se tam schovává? Přátelství. Dobře, máme číslo 4, takže najděte rychle ten zbytek. Sekuritáci vypadají, že to tady hodně pročesávají. Píďo, schovat se. Kamo, nejen, že to pročesávají, určitě mají bouchačky, vole, odprásnou každý, kdo se tam ukáže. Kamo, ale kdyby je našli, odvedli je, najednou by to tam střihli na policajty a pak udělali dvojku, že se vracejí pro ten trezor, to by začalo být dobrý univerzum. Doseď. Sekuritáci se nám nikam zašili, takže máte spoustu času, vyhošte. To není dobrá zpráva, to je špatná zpráva, protože nevíš, kde jsou, vole. A oni nejsou skovaný, oni jsou jenom za rohem. Jo, dobrý, tak jdeme. Tak, nenápadně. Asi bychom se měli podívat nahoru, protože tady dole nic není. Přijde, jo, to je pravda. Tak jdem nahoru, lidi, to je skvělý nápad. Kluci, máme tady problém, vypadla nám jedna kamera, naštěstí to je v malý tělocvičně, takže se jí vyhněte a doufejme, že tam už nic není. Tak dobrý, lidi jsme počítačový učebně, tady bychom to měli pohranět. Podívej se, tam lezla na židle, co?
Jo, vidím jí, jo. Fakt je tady, super. No, výborně, a má na sobě číslo 8. Výborně, lidi, máme jí. Kluci, kluci, bacha, bacha, jsou na ty chodby, jak se nacházíte? Musíte se schovat, počkejte, najdu vám místo. No tak tyhle ty sekuritáci tam možná ještě teďka studujou, ty vole. Tady jsou záchody. Na ty záchody se schovejte, snad tam nepůjdou. Jo, proč všude rozsvěcej, ty vole? Kámo, vy máte být ve stealth modu, vy nemáte všude rozsvěce. Jdou po vás dva zabijácký sekuritáci z nepřátelský zločinecký konglomerace. Schovám se tady do tuhle chvíli. Jo, jdu vedle. Dobrá, víťo, tak jo. Šššš, lidi, musíme být totálně potichu. Doufám, že nenapadne si odskočit na záchod. Vždyť jste tam rozsvítili, je úplně jedno, že budeš nebo nebudeš potichu. To by bylo vážně špatný. Lidičky, tohle je fakt napínavý, jsem zvědavý, jestli to kluci zvládnou, ale snad jo, držíme jim palce, musíme to dát jako celý tým. Podívej se, tamhle je zlatý jabko, je na něm číslo 6. Nebyli teď skovaný na tom záchodě náhodou. To je super, už nám chybí jen poslední věc a myslíš si, že je jedlý? To nevím, Víťo, můžeš to zkusit. A... To mě připomíná, někdy jsem natačil jednu ochutnávku, kde jsem jedl různý ovoce a někde bylo, že pecka z toho jednoho ovoce tak je jedovatá a já jsem měl hrozný nutkání do ní kousnout. Každopádně ty jeho zuby, ty vole, fuj. A jedný rozhodně není, vole, jdeme radši hledat tu poslední věc. Jo, ale hlavně potichu. Tady někdo rád kouše špičku. Kubíťo. Super kluci, jste fakt šikulky, další věc, to se hodí, takže ještě tu poslední. Lidi, máme fakt smůlu, vůbec nevím, kde by se to mohlo nacházet. No to je pravda, ale určitě zamčený budou, já už nevím, kde ne, lidi jsou fakt zavřený. Tady je poslední věc, to je ta flaška. To počkej, to tam jako leželo na zemi, nebo co? Ano, jsme číslo jedna, takže lidi, tak to je pecka. Hlavně podíl. Kluci, hlavně se vraťte, rychle, rychle. Sekuritáci jsou zrovna na druhé straně školy, takže rychle, ať to můžeme společně otevřít. Škoda, že tam není nějaká honička natočená, tyjo. To si myslím, že by tomu dodalo další grády. Jo. Tak jo, kluci, diktujte mi kód a já to tam jdu zadat. Takže šest. Jo, šest. Jedna. Jedna. Osm. Tady, a čtyři. Osm. Osm. A čtyři. A čtyři. Tak je... Tak co tam bude, schválně. Ještě než to jako dokoukáme a jestli jste neviděli tohleto video, napište mi do komentářů, co si myslíte, že v tom bude. Já si myslím, že to bude síla přátelství. Jo, jdeme to otevřít, bude to? Tak jo! Jo, tam otevřít! Cože? Co si děláš srandu? A tady je to napsanýho. Gratulujeme k vyřešení hádanky, zde je merch pro vás. Takže tam je nový merch. Jako na druhou stranu je to asi originálnější, než kdyby člověk jenom řekl: hele, mám právě nový trička na Relgíku, tak se tam můžete určitě podívat. Asi jsem si měl taky pronajmout nějakou školu nebo třeba hřbitov. Kámo, ty vole! Vykopat rakev, kde by byl nový merch. Fyzine, že mi tenhle ten nápad vezmeš, pokud příště budeš vydávat zase nový merch. Pak z urny třeba můžete vytáhnout půl litr a se už vím, proč jsem to neudělal. Výborně! Nový trička! Lidi, ty mají radost, Hezu, ježiš, to je krásný. Já si myslím, že jsme úplně na konci videa. Já si myslím, že jsem na konci svých sil toho, jak někdo prohledával zamčenou školu. Bando, já doufám, že se vám líbí to, že jsme se vrátili k tomu koukání na Fyziho. Hele, podle sledovanosti je to stejně jedna z vašich nejoblíbenějších sérií. A upřímně, moje docela taky. Takže pokud chcete, abych pro vás do budoucna natočil třeba i další díly, tak tady můžete plesknout to lajčisko. Než skončím, tak tady pro vás mám před sebou ještě takovou jednu věc. Třeba i pro nerozhodný vás, tady s Real Jerky mám máme pro vás Mystery Packy. To je vlastně pack, kde je namíchaných 9 různých balíčků sušeného masa. Ale navíc je v každém tomhle Mystery Packu ještě moje podepsaná podpisová karta. My se můžeme podívat, co je v tomhle Mystery Packu. Tady je třeba 9 těchhle z těch příkutí, včetně mýho mafioza nebo challenge, kterou máme pro hosty. A zároveň tahle podpisová kartička. Takže kdybyste chtěli zásobičky, nebo třeba už teďka něco tam koupit k Vánocům pro svoji rodinu, tak se určitě podívejte i na Royal Jerky a nezapomeňte, že do konce října funguje můj slevo kód Steak10 nebo pro Slováky Steak10.sk. Jak na merch, tak na Royal Jerky máte odkaz v popisku. Tak jo, já tohleto videjko už ukončím. Ještě jednou doufám, že se vám líbilo. Tady se určitě můžete podívat na minulý videjka, třeba na úterních 20 fotek, kde byly extrémně drahý faily. Hodně se pobavíte. Případně jsme s Duklokem vydali pálivou challenge, takže pokud chcete vidět, jak Duklok, hlavně Duklok, hodně trpí a že trpěl, tak i na to se můžete podívat. Tak jo, mějte se hezky, ahoj.